A já mezi námi vítám našeho milého hosta ze Slovenska, doktora Drahomíra Chochola, který je významným členem zahraniční sekce, naší kosmologické sekce. A doktor Chochol je taky zástupcem předsedy Vědecké rady Astronomického ústavu Slovenské akademie věd. A protože máme předvánoční schůzku, tak za kosmologickou sekci předám i malý dárek, pokud se neurazíte. Děkuju. Děkujeme, že jste vážil tak dlouhou cestu. A pan doktor Chochol se bude ve své přednášce věnovat fotometrii a spektroskopii klasických i symbiotických nov. Tak předávám slovo, prosím. Děkuju. Dáma, pánové, dovolte mi, abych zde na matematickém ústavu proslovil přednášku o fotometrii a spektroskopii klasických a symbiotických nov. Problematice, kterou se zabývám prakticky od nástupu do astronomického ústavu v roce 1970. Takže vám ukážu, co všechno se dá při pozorování těchto zajímavých objektů v průběhu několik desetiletí udělat. Observatoř v Staré Lesné se nachází ve výšce 810 metrů nad morem a skládá se z hlavní budovy astronomického ústavu, pavilonu G1, pavilonu G2, spektrografu. V pozadí je vidět skalnatý pleso, observatoř a nahoru na Lomnickém štítě máme taky observatoř na pozorování sluneční korony. Do roku 2012 observatoř ve Staré Lesné měla k dispozici 60-centimetrový Zeissův teleskop, kterým se prováděla fotoelektrická fotometrie proměnných hvězd a 50-centimetrový teleskop, kde se prováděla CCD fotometrie proměnných hvězd. Observatoř na skalnatým plese, která se nachází ve výšce 1786 metrů nad morem, měla k dispozici tento 60-centimetrový teleskop do roku 2012 a prováděla se ním fotoelektrická fotometrie proměnných hvězd. Pak se situace změnila. Ten dalekohled ze skalnatého plesa jsme přenesli do pavilonu G1 ve Staré Lesné a momentálně se tam nachází přístroj Shelyak od firmy Shelyak Instruments na ešeletovou spektroskopii proměnných hvězd. Fotoelektrická a CCD fotometrie se provádí v té vedlejším pavilonu. Na skalnatým plese jsme namontovali 1,3 metrový dalekohled na místo 60-centimetrového dalekohledu. Je to dalekohled od firmy Astelco a funguje od roku 2014. Má aktivní optiku a dá se předělat na plně robotický systém, zatím jsme to ještě nedodělali. Tento dalekohled je vybavený spektrografem Musicos.
který tu vidíte na optický lavici. Máme tam Žížku k dispozici a rozlišovací schopnost přístroje je 35 tisíc, což je velice dobrá oproti tomu šeliak instrument, co máme v starý lesný, tak je třikrát lepší rozlišení. Tam máme maximálně 12 tisíc. Teď se budu zabývat novama. Nova znamená z latinštiny nový a v astronomii je nova hvězdou, které došlo k rychlému a dramatickému zjasnění. Během splanutí novy se hvězda zjasní 50 tisíc až milionkrát a za několik dní vydá tolik energie, jak slunce za víc než 100 tisíc let. V naší galaxii splane ročně kolem 100 nov. Na obrázku vidíte fotografii nový Herkules roku 1934, vlevo v březnu 35. roku a vpravo v květnu. Objekt zvýšil svoji jasnost 60 tisíc krát. Některé orientální novy jsou zde z roku 837, 1592 trvala 15 měsíců na obloze, to byla nejjasnější nova a ostatní jsou tady zhrnuty. To je ze záznamu, který byly udělány. V Evropě nejjasnější novy byly v objevený souvězdí Vulpecula 1670, teď je známý objekt CK Vulpecule, dále v souvězdí Pupis, Nova Orionis, Nova Sagittea, Nova Ophiuchi, zde máte, kdo je objevil, to byl takový historicky jasný objekty v minulosti. Nejasnější novy 20. století, to znamená objekty, které v maximu byly jasnější než 3 magnitudy, jsou zde. Vidíte, že je tam hodně Evropanů, které to objevili, ale taky Japonci z Jižní Afriky, z Austrálie. V 21. století nejjasnější novy byly v roce 2007 v Škorpioně, 2013 v souvězdí Centaurus, 2013 v Delfinu a 2015 v souvězdí Sagittarius. Tady je jejich označení vpravo. V maximu dosáhly 3,9, ta první 3,3, 4,3 a 4,3. Takže byly slabší než ty, co jsem ukázal v 20. století, tak jasné objekty, jak byly tam, zatím nesplanuly. Rád bych vám připomněl hvězdnou evoluci v závěrečných stadiích. Hvězdy do 8 hmotností slunce končí jako bílý trpaslík a nad 8 hmotností slunce jako neutronová hvězda nebo černá díra. Ty bílí trpaslíci můžou být heliový s heliovým jádrem, teda dále uhlíkovo-kyslíkový CO objekty a kyslíkovo-neonové magnéziové objekty. Takže ty tři typy bílých trpaslíků, podle toho,
kolik hmoty měla ta prvotní hvězda k dispozici, než došlo k vytvoření toho bílého trpaslíka. Ten samostatný bílý trpaslík se pak ochlazuje a stává se z něho černý trpaslík. Situace je trošku jiná ve dvojhvězdě, kdy dochází k přenosu hmoty od sousední zložky, dochází k akumulaci hmoty na povrchu bílého trpaslíka. Ta hmota je bohatá na vodík, ukládá se na povrchu, roste hustota, teplota, tlak do takové míry, až dojde k termonukleárnímu splanutí, tedy k samotnému výbuchu novy. Ten přenos hmoty ze sousední složky na bílýho trpaslíku může být buďto přetokem přes L1, Lagrangeův bod L1, nebo přenosem hmoty z obrana bílýho trpaslíka hvězdným větrem, to je v případě symbiotický nový. Ten přetok přes L1 vypadá asi takhle. Kolem bílého trpaslíka se vytváří akreční disk. No a v důsledku rotace dvojhvězdy pak dojde k vzniku akrečního disku. Ta vnitřní část toho disku je hodně horoucí a září ve viditelné ultrafialové a rentgenové oblasti. Akumulace hmoty bohatý na vodík potom způsobí růst teploty a hustoty, až dojde při teplotě 10^7 Kelvina k explozivní termonukleární přeměny vodíka na helium, teda výbuchu novy. Já vám teď ukážu, jak vypadá průběh výbuchu symbiotické novy, to znamená objekt dvojhvězda, kde ta hmota, hvězda ztrácející hmotu je červený obr, a ten ztrácí hmotu hvězdným větrem, dochází k fokusaci hvězdného větra a vytvoření akrečního disku kolem, až a z akrečního disku padá ta hmota pak na centrální objekt, až se zase na povrchu zapálí termonukleární reakce a dojde k samotnému výbuchu symbiotické novy. To je to termonukleární splanutí. Pak ta obálka expanduje do okolí, no a po několika letech pak pozorujeme takovýhle snímek expandujících obálek nov. Informace o tom, k čemu dochází při splanutí, poskytuje světelná křivka, graf jasnosti nový v závislosti na čase. Většina nov má podobný charakteristický tvar světelné křivky. To znamená, nejdříve dojde k nárůstu, pak takzvaný premaximum halt před, pak je maximum, pak dochází k poklesu, k nějakým oscilacím a k dlouhodobému poklesu světelné křivky. Velice důležitý je rychlost poklesu nový o 2 a 3 magnitudy, podle toho jich dělím na rychlé a pomalé nový. Rychlý nárast a pomalý pokles jasnosti je v shodě s vysvětlením, že splanutí je způsobené termonukleární reakcí na povrchu bílého trpaslíka. Po splanutí dochází
k odhalení vnitřních části toho vnějších části bílého trpaslíka, který je velice horký, takže je možné ho pozorovat v ultrafialové, rentgenové oblasti a kvůli tomu používáme vesmírné observatoře, Hubbleův reflektor, rentgenový dalekohled pro oblast 1 až 10 kiloelektronvoltů a Spitzerův dalekohled pro infračervenou oblast. Takže díky pozemským dalekohledům, díky fotometrii, spektroskopii, kterou získáváme na observatořích na Zemi a taky vesmírných observatořích, můžeme vybudovat takový komplexnou představu, jak vlastně vypadá výbuch NOV. Klasifikace NOV je teda založena na časovém intervalu, během kterého nova poklesne o 2 alebo 3 magnitudy. Dělíme ich na takzvané rychlé supereddingtonovské novy, které jsou čas poklesu T3 je kratší než 30 dní, mají hladké světelné křivky s dobře definovanými maximami a pomalé eddingtonovské novy s časem poklesu T3 o 3 magnitudy od maxima delším než 30 dní, ty mají naopak strukturované světelné křivky a mnohé z nich mají déle trvající maximum a formaci prachu v pozdějších stádiách vývoje. Ten eddingtonovská svítivosť je definovaná ako svítivá energia, vyvažuje gravitační sílu objektu. Když si sa myslelo, že novy môžu dosáhnout pouze eddingtonovské hranice, teď sa ukazuje, že hodne rýchlých nov je supereddingtonovský, mají supereddingtonovskú svítivosť. Podle typu světelné křivky máme různé prototypy. Tu vidíme klasifikaci, kterou zavedl Stroup roku 2010 a je 7 typů, 7 tříd NOV od takzvaný S-typ, to je ten předposlední na tom obrázku, kde vidíte pozvolný pokles. Pak je plato, to je typ 1, 2, 3, na 4. místě. Pak je dust deep, to je ten poslední obrázek. V důsledku prachu, formování prachu se vytvoří takový zvláštní pokles jasnosti. Dále jsou to CASP, to je ta druhá světelná křivka zhora, pak oscilace, přítomnost oscilací na pomalým poklesu a poslední dvě jsou flat top, že maximum je velmi dlouhé a ploché a jitters, to je na 3. místě, ta zelená křivka, kde vidíte jasné fluktuace jasnosti. Takže my se snažíme pak, aby jsme mohli tyto novy klasifikovat podle typu světelné křivky. No a pak máme ještě dále spektrální klasifikace nov, buď to spektra v maximum vykazují helium nitrogénové čáry, dusíkové čáry, alebo železné emisné čáry, jak nejvýraznější čáry pod čarách Balmerové série vodíka. Ty železné spektra, FE2 spektra, jsou formované v kolem hvězdné plynné obálce, zatímco heliové dusíkové spektra jsou formované v obálce, která je vyvrhnutá bílým trpaslíkem. V hybridních objektech se oba typy vyskytují sekvenčně. Ty základní charakteristiky klasických NOV
je, že jsou to dvojhvězdy zložené z bílého trpaslíka a červeného trpaslíka. Perioda je 3 hodiny až 2 dny. Ta nejdelší je GK Perseii. Luminozita je zhruba jedna luminozita slunce a při splanutí roste luminozita až na 10 na pátu luminozit slunce. Hmota, která se ejekuje z objektu, je 10 na minus pátu až 10 na minus čtvrtu hmotnosti slunce a ty ejekčné rychlosti jsou kolem 1000 km za sekundu. Tady jsou některé optické snímky expandujících obálek klasických hnov, které byly získané Herschelovým dalekohledem na Kanárských ostrovech a australským dalekohledem, angloaustralským dalekohledem v Austrálii a Hubbleovým dalekohledem. Tu vidíte novou HR Delfíni, dále novou DQ Herkuli a novou GK Perseii. Ten vývoj, jak se vyvíjela ta obálka, jak postupně expandovala, je na William Herschelovým dalekohledu. Vidíte, že jak se ta obálka pěkně zvětšuje, až nakonec dostaneme tady tu snímku. Teďko se dostáváme k objektem, které jsme pozorovali, které jsem já teda pozoroval s kolegama na observatoři Staré Lesné a na Skalnatém plese. Velice jsme ve světě zabodovali novou V1974 v Labuti. Táto klasická nova splanula 19. února 1992 a v maxime jasnosti dosáhla 4,4 magnitudy. Byla to rychlá nova ze světelné křivky, ze skalnatého, z různých zdrojů, teda i od nás, jsme vypočítali pak čas T2 16 dní, T3 42 dní, určili jsme extinkci a vzdálenost nový 1,77 kiloparseku. Po tom, co jsme publikovali tuto práci, tak nás napadli zo Space Telescope Institutu, že správná vzdálenost je 3,2 kiloparseku. Já myslím, že letošní prosinec nám velice v této diskusi pomohl, protože Schaeffer v Monthly Notices v prosinci letošního roku publikoval paralaxu z družice Gaia, kde určil, že vzdálenost je 1,63 kiloparseku, to znamená, že v rámci chyby prostě jsme se tam dostali. Pak jsme zjistili, že se tam nachází kyslíkovo-neonový magnéziový bílý trpaslík, evolučně erodovaný z hmotnosti 0,83 hmotnosti slunce. Na tomto snímku vidíte spektra, které byly získány Perkovým dalekohledem v Ondřejově. V kyslíková, zakázaná kyslíková čára a pak z IUE družice. Toto vlastně zachytává polární čepičky a polární čepičky a ekvatoriální prstenec, který expanduje. My jsme se zabývali taky snímky z Hubbleova dalekohledu a
Ukázali sme, že vnitřní obálka na snímkach toho se skládá práve z toho rovníkového prstence a polárnych čepiček. Ten rovníkový prstenec vidíte proste na tých třech obrázkách pod sebou. Ze Space Telescope Institute publikovali tady ten snímek, který vidíte zde, který je jinak orientovaný, jak by měl být. My jsme to zpracovali a zjistili jsme, že ta snímka byla udělána v prosinci 1993, když ještě nebyl tam Kostar, a z toho důvodu byl obraz, který publikovali v obráceně, než by měl být. Zde vidíte, že tento náš snímek, teda ten, co jsme my zpracovali z HST dalekohledu, pěkně navazuje na tady ty snímky. Pak jsme detailně studovali expandující obálku a zde vidět v polární oblasti polární čepičku a takový zajímavý útvar, který jsme nazvali magnetickou fontánou. To znamená, že nějakým způsobem byla expanze obálky ovlivněna magnetickým polem. Dalším objektem, kterým jsme se zabývali, byla nova V723 Cassiopeia, která splanula v srpnu 1995. My jsme určili, že to je pomalá nova, čas poklesu o 3 magnitudy 173 dní. A u tohoto objektu jsme našli erupce s periodou 182 dní. Je to pěkně vyznačený na tomto snímku. Dále jsme zjistili, že od roku 2000 je možné vidět fázovou světelnou křivku v takovémhle tvaru. Když jsme to odpozorovali, tak je krásně vidět, že prostě dochází tam s orbitální fázou, kterou jsme určili 0,69 dne k takovýmto variacím jasnosti. Když tehdy se tam nacházel silný rentgenový zdroj, ten bílý trpaslík byl ve fázi rentgenového objektu, takže tady vidíme fázování. V letošním roku jsme se zabývali novou V612 Scuti, kterou objevil Staněk v roce 2017. Nova splanula v červnu 2017. I když byla na jižní obloze, to znamená, měla zápornou deklinaci, tak se nám povedli velice dobrý pozorování tohto objektu. No a využili jsme teda pozorování ze Staré Lesny a také spektroskopii, už 130 cm dalekohledem na skalnatém plese, dále pomocí šeliaku ve Staré Lesné a využili jsme taky data
ze skupiny ARAS Group, to je Ring for Access to Spectroscopy, je to amatérská skupina, ktorá se zabýva spektroskopií a publikuje data z rôznych objektov získané astronómama amatérami. Niektoré sú veľce dobré kvality, my sme využili celkem 140 spekter od týchto amatérov v rozlišovací schopnosti 5 až 13 tisíc. 171 spekter získal Guaro ze Španielska na své soukromné observatoři s 40-centimetrovým dalekohledem a to sme využili tady na výskum. Tady vidíte tu novú ve středě snímek ze srpna, 1. srpna 2017, kdy byla těsně po maximu jasnosti. To je náš snímek z Maxutova ze Starý Lesný. Ta nová skuty zatím nebyla o ní žádná větší vědecká práce, byly jen údaje v astronomických telegramech, tady jsou nějaké ty popisy emisních čar, které se tam nacházely a určování extinkce z těchto emisních čar, které jsme využili i my na výpočet základních parametrů. Takto vypadá ta světelná křivka ve V a B oblasti. Na výpočet základních parametrů NOVI jsme nemohli použít čas T2 poklesu z toho důvodu, že byly tam obrovské variace jasnosti, něco podobného jako u té NOVI V723 Cassiopeia a z toho důvodu jsme využili čas poklesu o 3 magnitudy, to byl ve Včku 105 dní a v Bčku 224 dní. Jak vypadala fotometrie, když jsme ji zhrnuli z různých zdrojů, to znamená naše data plus data z americký data z Variable Star Observers. A je tu jasně vidět několik maxim, které jsme označili jako 1, 2, 3, 4 a 5. A já vám ukážu pak, že co se dělo vlastně v spektroskopii během těchto maxim. Provedli jsme klasifikaci nova, možno klasifikovat jako pomalá nova třídy je s vícerými píky na poklesu a podobné objekty jsou zde vyjmenovány a spektrálně je to FE2 nova. Ty základní parametry je možno určit teda z toho času poklesu. Využíváme k tomu relace, které byly publikovány z různých při studii různých nov. Tady vidíme, že všechny tyto nám umožnili určit maximální hodnotu magnitudu v maximu, jako minus 6,67. Podobně jsme určili z B světelné křivky minus 6,44 a z tohoto se dá pak určit i hmotnost bílého trpaslíka v soustavě 0,65 hmotnosti slunce. To jsou ty základní parametry, které bylo možno z té světelné křivky určit. Farební exces, zase několik způsobů, využili jsme ty publikované data z různých zdrojů a taky jsme využili to, že jsme porovnali pozici NOVI skuty
která byla ovplyvněna extinkcí z pozici klasických nov v U minus B, B minus V diagramu a určili jsme taky z tohoto extinkci. Tady je střední extinkce, odpovídající absorpce a vzdálenost novy 3,5 kiloparseku. No, pak jsme se zabývali spektroskopií novy, využili jsme H-alfa a H-beta spektroskopii. Vždycky jsme si vybrali oblast spektra kolem H-alfa a H-beta čáry a fitovali jsme kontinuum druhým polynomem druhého stupně. Pak jsme dodali několik píků gaussovských podle toho, jak se nám to ukazovalo. A hlavní pík stanovili jsme takzvaný full vis zero intensity, to znamená, že kam až ta hlavní emisní čára sahala v radiálních rychlostech. A dostali jsme tady tento zajímavý diagram. Já jsem vám tam ukazoval ty maxima a v těch maximách byla full vis zero intensity minimální a pak o 10 nebo 15 dnů v tomto případě dosáhla maxima. Zabývali jsme se taky absorpcema v soustavě, které vlastně charakterizují expanzi obálky. A zde vidíme jasně ty absorpční čáry po maximu 2. Tady to odpovídá ekvatoriálnímu prstenci, protože je to masivní obálka, která expanzuje. Zase toto odpovídá polární v oblasti. A navíc je tu ještě přítomný hvězdný vítr. Když si vezmeme tu H-alfa spektroskopii, tak vidíte, jak se měnily profily spektrálních čar během toho maxima 1 a během maxima 2 a 3. Když jsme studovali rozložení intenzity v spektrech, tak jsme získali tento zajímavý diagram. Zatím je to poprvé, co takový diagram byl publikovaný. Měli jsme velice dobrý pokrytí. Tady těma šedýma čárama vidíte, že v ty dny se nepozorovalo, tak jsme jich vypustili a využili jsme akurát to, že jsme jich dali tak to hned vedle sebe. A jasně vidíte, že v maximu 1, 2, 3, 4 a 5 jsou přítomné absorpce. A pak emise, toto jsou emise označené červeně. No, ty absorpce se dají využít právě na studium ty expanze, ty obálky. Co je vůbec nejzajímavější, já jsem to zde ukázal v černobílém provedení, kde to je vidět lépe než v tom barevným, právě ty pécigní profily, tak kromě toho ekvatoriálního prstence, který může mít pokračování zde, může existovat i polární otok vlastně toto nemusí patřit ekvatoriálnímu prstenci, ale může to patřit právě ty polární zložce.
A jestli je to pravda, to nevíme přiradit. Jestli je to pravda, tak to znamená, že je tam nějaká nějaké kolébání akrečního disku s periodou 170 dní, které vlastně způsobí ty změny toho otoku. Hvězdní vítr je jasně vidět tu, může dosahovat až 2000. Je to terminálová rychlost hvězdního větru tady na těch snímkách. Takže můžeme konstatovat, že ta expandující obálka, ten nový, se skládá z dvou částí. Je to vnitřní, masivní obálka jako ekvatoriální prstenec a vnější málohmotná obálka, která je vytvářená a urychlovaná sférickým a polárním hvězdným větrem. Podobnou struktury jsme pozorovali u té nové V1974 Cygni, proto jsem vám o tom objektu taky vykládal. No a taky exaktní kinematický model expandující obálky, na to potřebujeme jako spektroskopiu s vysokým rozlišením v nebulárním stadiu nový a taky přijme rádiové a optické snímky expandující obálky. Ještě bych k tomu dodal to, že Kato a Hačicu v 2011 navrhla dva typy evoluce NOV, které se můžou vyskytnout na nízkohmotných bílých trpaslících hmotnosti 0,5 až 0,7 hmotnosti slunce. Ten plochý typ, to je symbiotická nová PU vulpecule, o to vám ještě teďko budu vykládat. Ta nemá indikaci silného větra a tyto další tři objekty, ty naopak mají několik píků, které ukazují na přítomnost oscilací v důsledku relaxačního procesu. Tady fit, který oni dostali v té své práci, odpovídá hmotnosti 0,6 hmotnosti slunce. Já bych velice rád připomněl, že jsme určili hmotnost 0,65 hmotnosti slunce pro novou skuty, to znamená, že určitě patří do této skupiny klasických NOV. Poslední typem objektu, o které se zmíním, jsou symbiotický NOVy. Ty se skladají z bílého trpaslíka a červeného obra nebo miridy, který ztrácí hmoty hvězdným větrem. Perioda jsou léta až desítky let a luminozity jsou od 100 do 10 000 luminozit slnka. Při splanutí znovu to dosahuje až 10 na pátu 100 000 luminozit slunce. Ejekční rychlosti jsou kolem 1000 km za vteřinu. Nejznámější symbiotické NOVy jsou, těch není nějak moc na obloze těch symbiotických NOV, tak je V1329 Cygni, AG Pegasi, PU Vulpecule, RT Serpentis, tady jsou orbitální periody, které byly u těch objektů určeny. A velice zajímavá je symbiotická nová PU Vulpecule, která je vlastně zákrytovou proměnou. Tady došlo ke splanutí objektu, pak k rapidnímu poklesu způsobeného zákrytem, pak byl velice dlouhé období maximu, pak došlo k poklesu a k dalšímu zákrytu. Tento
orbitální perioda je kolem 14 let. Objekt V1329 Cygni, který jsme studovali spolu s Jurou Grigarem a publikovali jsme, objevili, zjistili jsme periodu 950 dní ze světelné křivky. V roce 2003 jsme zaregistrovali erupci v soustavě. Studovali jsme taky novou V1016 Cygni, tady je světelná křivka, kterou jsme získali. Tam jsme ukázali, že je perioda 15 let. A našli jsme pulzaci s periodou 474 dní u objektu HM Sagitté. Tam zatím nebyla určená perioda, ale jsme pozorovali splanutí v roce 1975 a na UBV světelných křivkách jsme zjistili minimum jasnosti kolem 750 dní. Jestli se to zopakuje, na to budeme muset ještě několik let nebo desetiletí čekat. Objevili jsme taky pulzace Miridy v R a I oblastech. No a v letošním roce jsme publikovali významnou práci o objektu PU Vulpecule, ta právě vyšla, práce vyšla v Monthly Notices Royal Astronomical Society. My jsme měli k dispozici velice dobrou světelnou křivku objektu, kterou pozorujeme od roku 1979, když až do prakticky letošního roku. Na světelné křivce jasně vidíte zákryty, které jsem vám ukazoval. Odpozorovali jsme taky třetí zákryt, ten byl ale vidět pouze v U oblasti spektra. V ostatních oblastech spektra byly vidět pulzace červeného obra a určili jsme pulzaci chladný zložky na 217,7 dní. Tím jsme vlastně potvrdili periodu, kterou jsme určili. Jsme určili v roku 1998, jsme zjistili 217, teď z nových pozorování 217,7. My jsme ještě využili taky spektroskopy 0,9-metrovým dalekohledem na Kitt Peak National Observatory a 1,5-metrovým dalekohledem na Mount Hopkins. A to nám umožnilo tu komplexní studii, kterou jsme publikovali, Monthly Notices, jak vypadají ty spektra, tak je vidět na tomto obrázku. Vidíte, že v roce 84 a 87 byl spektrum A až F nadobra s příležitostnými emisními čarami H alfa, které jsou tam vidět. Postupně se vytvořilo modré kontinuum, to znamená, že ten supergigant, který tam byl přítomen, tak už nebyl vidět. Jinak velice zajímavý, já jsem se zabýval studiem toho A nadobra, který tam splanul na Krymském astronomickém observatoři, kde měli dispozici tehdy spektra v 80. letech a zjistili jsme, že se ničím neliší od normálního nadobra. To znamená, že můžou ve vesmíru existovat objekty, které jsou vlastně nafouknuty bílí trpaslíci v malých hmotnosti a jestli trvá splanutí několik desítek let, tak si můžeme myslet, že jde vlastně o normálního nadobra,
teda hmotnou hviezdu. Až tak dobře dokážou títo nafouknutí bílí trpaslíci simulovať normálního A až F na dobra. No, další vývoj spektra je vidět zde. Pak se vidíte zde i široké čáry helia, dvě připomínající Wolfrajetovu hvězdu v roku 2000 až 2010. No a my jsme pak skonstruovali světelné křivky těch jasných emisních čar a vidíme, že ve fázi 0,4 dochází k maximum těch čar. No a vysvětlili jsme to excentrickou dráhou s excentricitou, která je větší než 0,16. Takže z takového dlouhodobého pozorování se dají vytáhnout různé zajímavé věci. Tady ještě máme poslední snímek, nárast FE7 a O6 emisí v roku 1990 až 2009 svědčí o nárastě efektivní teploty. Horké zložky z 80 000 na 200 000, to je ta červená čára, a její svítivost poklesla z 5 až 10 000 luminozit slunka na hodnotu 100 000 luminozit, 1000 luminozit slunce, jak to je momentálně. No, na závěr vám nechám ještě v obrázek, jak vypadá splanutí supernovy. Centrální objekt, masivní centrální objekt vybuchuje. Vidíte, že to rozšiřování jde v té polární oblasti, ale rozšiřuje se taky ekvatoriální prstenec, pak to všechno vybouchne. No a tak dochází vlastně vzniku neutronové hvězdy nebo černé díry. Takže jsem vám ukázal, jak vznikají bílí trpaslíci, a tady je ukázka, jak vznikají neutronové hvězdy a černé díry. Děkuji za pozornost. Vy jste tam uváděl 7 typů světelných křivek. Ano. Je znám fyzikální mechanismus, který způsobí zrovna třeba periodickou? Ne, to je morfologie těch světelných křivek. No, to se právě pokoušíme zjistit, co stojí za každou z těch, tříd. Proto děláme ten výzkum a pak řekneme, aha, tak tyto jsou podobný, takže víme, že došlo k splanutí na bílým trpaslíkovi o hmotnosti 0,60 až 0,70 hmotnosti slunce. Jako při tomto dokázali jsme to klasifikovat. Když pozorujete a neustále se vám to mění, to není tak jednoduchý říct, že k čemu tam vlastně došlo. Jo? A teď, když zkombinujete fotometrické pozorování, že vidíte změny jasnosti a vidíte taky spektra právě tehdy a jak se mění, no tak tím pádem prostě už potom můžete říct, aha, tak tady ty objekty jsou tohoto typu. A... Trval ten časově ten samoznám, který jsme teď naposledy viděli. Tady ten výbuch. No, ten výbuch supernovy, to je v průběhu několika hodin. To jde strašně, strašně rychle, jo. To znamená, co to třeba dejme tomu
den nebo... No, ano, ano, kratší než den, to je, ano, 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 ano. Inak to rozšíření tý obálky pak daleko, pochopitelně to trvá dlouho, ale ten samotné splanutí, ta závěreční fáze je strašně rychlá. Kdo má další dotaz? Do jaké skupiny spadá ta známá V838 jednoročce? Monocerotis. Tam to je... Jak to byly ozvěny, že jo? Světelný... Ano, tam jsou ještě světelný echa kolem, a tak já jsem se nezabýval tady tou podrobněji, to bych musel... Jiná třída? Tak... Spadá to do těchto objektů, těch kataklizmických týchto, ale třeba přesně definovat, jak já se zabývám třeba taky trpasličím manovám. Tady jsem ukázal, že potřebujeme 30 let pozorování. Teďko před 4 dnema se nám povedlo odpozorovat zákrytovou dvojhvězdu v průběhu jedné noci, teda splanula trpasličinova a podarilo se nám v průběhu jedné noci zjistit, že jde o zákrytovou dvojhvězdu. To znamená, pěkně tam vidíme, ano, tam je to prostě toto, ale zase musíte mít to pokrytí. Takže třeba tam jsme to dělali pouze v jednom filtru, protože kdyby jsme přehazovali filtre, tak nedostaneme takovou kadenci, jako když to děláme v jednom filtru. Tak jsme vybrali B filtr a odpozorovali jsme celou světelnou křivku během toho zákrytu toho objektu. A když je pěkná noc, tak to se vám povede. A nemusíte čekat, já nevím, 20 let, než dojde k dalšímu zákrytu. No. Mně se povedlo třeba ta PU Vulpecula 3x splanula a už se těším na další, ne, splanula, došlo k zákrytu teda 3x a těším se na další zákryt 20. To je 14 let. Doba zákrytu, to je perioda. To trvá kolem jednoho roku. Jako celý ten zostup a tohoto. Záleží taky, jak se mění ten centrální objekt, jak se mění ta hvězda, která zakrývá, to všechno se dá využít. No. A když to odpozorujete s různýma přístroji, které teda jednak... teda pozemskými dalekohledy, ale taky dalekohledy na oběžných dráhách, co jsem ukázal, tak pak se dá z toho vyvodit pěkně. Máš ještě někdo dotaz? Já se ještě jenom zeptám, jakým způsobem se informujete o tom, že někde vybuchla supernova? No. Ano. Tak máme celosvětovou síť, dělají to Japonci, Versnet, oni to mají toto, kde všichni posíláme pozorování prostě jim k dispozici, oni to vyhodnocují a nejvíc těch objevů bylo stejně z Japonska, jo? Takže to nás informuje jaksi o tom. Takže když splane někde takovýhle objekt, my už tu samou noc, když je jasno, můžeme začít pozorovat. Jo? Versnet se tomu říká. A pak publikujeme takový významnější práce, publikujeme společně, to znamená, máte tam třeba 50 spoluautorů a každý získal něco a když se to dá dohromady, tak je celkem slušný článek o to. Jak to vysílá televize Nova? Dá se taky o tom mluvit. Chodí za náma redaktory a vždycky hledají, není něco, nějaká senzace, něco nesplanulo, jo? To je toto, no, tak jich informujeme.
tady z té oblasti, ty hvězdné astronomie. Ono, víc lidí sledují právě meteory a já nevím, komety a takovýhle, to je větší. A z té hvězdné astronomie to je takový pořičí, ale zas, když dojde k nějakému takovému splanutí supernovy, tak to má zase veliký ohlas. Kdy očekáváte brzké splanutí supernovy v naší galaxii? To těžko říct. To je velice zajímavý objekt, který v letošním roce jsem začal studovat, je trpasličí nova, která ve 309-2 Perseji, která splanula jako normální nova. To znamená, že trpasličí nova tam má určitý tvar světelné křivky a najednou to bouchlo a jako normální nova. A když jsem spočítal parametry toho objektu, tak jsem zjistil, že ten bílý trpaslík je těsně u Chandrasekharovy meze. To znamená, že existuje možnost, že ta trpasličí nova, která splanula jako nova, v blízké budoucnosti, to já nevím, no, možná 10 000 let, to není úplně toto, splane jako supernova, jo? Tak to je taky jeden můj kandidát, horký kandidát na supernovu. A pak je z toho ta neutronová hvězda, jako ten bílý trpaslík se zvrhne prostě na takový, když přeleze přes tu Chandrasekharovou hranici a stane se z něho neutronová hvězda. Ale to my už pozorujeme. No já nevím, no může se stát, že to bouchne. No ne, já říkám možná za 10, možná, že to bude za 10 let. A že se toho dožiju. No. Taky jsem nevěřil, když jsem neptal, 2009 jsem měl takový interview a se mě ptali, že co považuji za to. A tehdy jsem řekl, rád bych se dožil toho, že budou pozorovány gravitační vlny od nějakého. A dožil jsem se toho. Ale myslel jsem, že to přinese vesmírné observatoře a nakonec se to zjistilo na Zemi, no, takže to. Ještě někdo? Jestli nejsou žádné dotazy, tak moc děkujeme.